Grafik a ritec Josef Herčík se narodil 22. března 1922 v Uherském Brodě. Vyučil se ve zbrojovce v Uherském Brodě nástrojařem a rytcem výtvarného dekoru zbraní a zde pak pracoval jako ritec zbraní. Po válce vystudoval v Praze soukromě Akademii výtvarných umění. Vytvořil přes čtyři stovky známek a další stovky grafik, poštovních razítek a akcí. Získal nespočet cen doma i v zahraničí. První kontakt s ním jsem měl v roce 1971, když jsem se o něm dozvěděl ve zbrojovce, od jeho spolužáků ze základky i ze zbrojovky. No a chtěl, z mladíské nerozvážnosti jsem ho oslovil, že bych chtěl takovou práci dělat, co dělá on a i já. Nezištný a obětavý herčík začínajícímu rytci odepsal a během let se z nich stali přátelé. Z Jaroslava Tvrdoně pak úspěšného pokračovatele České známkové rytecké školy. Do Uherského brodu a okolí přijížděl Josef Herčík každoročně na dovolenou. Ve městě pořádal besedy s filatelisty. Jeho dílo je tak mnohostrané, že není možné v jedné reportáži obsáhnout ani zlomek jeho Tvorby. Uherskému brodu v roce 1971 vytvořil známku, kde je jenom znak města, a na grafice na obálce je nejstarší pečeť uherského brodu. V roce 1992 přijel, přijel s grafickým perfektním grafickým listem vedutu města Uherského Brodu. Tehdy mu bylo uděleno čestné občanství města Uherského Brodu. V roce 1993 Josef Herčík vydal první poštovní známku nově vzniklé České republiky. Zemřel 9. července 1999 v Praze.